jedinečný dopravní projekt, který budí vášně a Pražany bude stát 2 miliardy. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V tomto videu se budeme podrobně věnovat plánované lanovce mezi Bohnicemi a Dejvicemi. Když radnice poprvé před pár lety tento projekt představila, zdálo se, že je to další bláznivý předvolební nápad, který za nějakou dobu upadne zapomnění. Překvapivě tomu tak ale v tomto případě není. Podle všeho se lanovkou skutečně svezeme, a to už v roce 2025. Dnes vám zatím alespoň ukážeme, na co se můžete těšit. Než se do toho ale pustíme, řekneme si, proč je vlastně zapotřebí přímé spojení mezi Prahou 8 a Prahou 6. Když byste dnes jeli ze zastávky Krakov na Vítězné náměstí, museli byste nejdříve absolvovat cestu autobusem do Kobylis, pak metrem na Vltavskou a poslední úsek nakonec dola tramvají. Na tuto cestu, která je vzdušnou čarou jen 3 kilometry, si připravte minimálně 40 minut vašeho času. Díky lanovce se ale tato cesta zkrátí na pouhých 15 minut. A jestli si říkáte, proč město přišlo s lanovkou a ne třeba s tramvajovou tratí, tak rozhodně nejste sami. Největší problém ale je, že tramvaj by stála něco kolem 8 miliard. No a dokončení tratě, to by bylo bůh ví kdy. Za to lanovka se udělá mnohem rychleji a levněji. Město plánuje, že by teoreticky někdy v budoucnu ji mohla tramvaj nahradit. To bude ale za hodně dlouho. S tramvajemi město obecně zaspalo a má co dohánět. Obyvatelé těchto městských částí čekají na tratě mezi Kobylisemi a Bohnicemi nebo mezi Podbabou a Suchdolem jako na smilování. A pokud se chcete dozvědět více o rozvoji tramvajové sítě v Praze, nedávno jsme právě o tomhle natočili samostatné video. Odkaz najdete dole v popisku. A teď k lanovce samotné. Její vítěznou podobu jí vtisklo architektonické studio William Matthews Associates ve spolupráci s Expedition Engineering, které stojí mimo jiné i za návrhy londýnské lanovky. Celkem bude mít 3 stanice. Ta horní bude zde před Krakovem. Dolní stanice pak bude vedle autobusové zastávky Podbaba. Vznikne ale i mezistanice, která bude hned vedle pražské zoo v Podhoří. Společně s ní by měl vzniknout i nový vstup do zoo. A tak už se nebudeme muset trmácet autobusem z Holešovic. Velmi vítaná změna, nemyslíte? Samotná cesta lanovkou pak bude trvat pouhých 7 minut. Do každé kabinky se vejde 35 lidí a ve špičce lanovka převeze až 2300 osob za hodinu. Oproti 40 minutám a 3 přestupům je to opravdu velký rozdíl. Že je Kaufland na Podbabě, asi většina z vás ví. Další ale vznikne nahoře v Bohnicích, vedle zastávky nové lanovky. A protože je lanovka propojí, docela se nabízí, že by mohla mít přezdívku Kauflandovka. Uvidíme, jestli se to ujme. Ostatně Pražané jsou, co se týče přezdívek, vážně kreativní. Tak co na lanovku říkáte? Je potřeba, nebo jsou to vyhozené peníze? Nebo se měla rovnou udělat tramvaj? Napište mi to do komentářů. Já jsem za lanovku rád a vlastně mi ani tolik nevadí, že se jedná jen o náhradní řešení za tramvaj. Myslím si totiž, že se tramvaje jen tak nedočkáme a lanovka tak bude fungovat hodně dlouho. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například o tom, jak cestovat po Praze nejrychleji. Není to totiž ani lanovkou, ani tramvají, ale vlakem. Jak jej využít i pro vaše každodenní cesty? Odpověď a odkaz na video najdete dole v popisku. Tak se určitě mrkněte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.